Flameside zajišťuje kompletní postprodukční servis pro pohádku Zakleté vírko. A nejen postprodukční, ale v rámci i kamerové techniky. Dělá se tady složení závěrečné filmu, dělá se tady barevné korekce pro film a veškeré triky. Třeba kouzlení čarodějnice, proměňování vítka v ptáčka a mizení vodníka do žabáka a žabáka do vodníka. My jsme vlastně tady vyráběli teď ohnivá kouzla a je to vlastně složení ze skutečných záběrů, které jsme natáčeli v noci. My se můžeme podívat třeba tady. Tady vidíme, že jsme natočili skutečné ohně, které jsme pak použili teda v té kompozici. Jsme je různě morfovali a měnili tvary, aby prostě seděli na to, co potřebujeme. A ve výsledku to pak udělá něco takového s tím, že potom přidáváme ještě spoustu dalších energetických polí kolem toho, aby to vypadalo prostě dobře a ten záběr byl nějak zaplněný. Tady se zrovna díváme na kouzlení čarodějnice, kdy čarodějnice chce zavraždit naší hlavní hrdinku. A toto jsou vlastně ohňové elementy, které jsme dotáčeli reálně a skládáme vlastně tyto triky z elementů, které jsme opravdu natočili, to znamená živé ohně. A že to není generované počítačem. Já jsem zodpovědný za matchpaint do pohádky a momentálně pracuji na záběru, kde kvůli moderní zástavbě na lokaci je potřeba vyměnit celé pozadí za něco mnohem malebnějšího, pohádkovějšího. A teďka zpracovávám nějaké varianty, které potom je potřeba schválit a na základní rozhodnutí se potom bude pokračovat na té vybrané variantě a ta se potom objeví ve výsledku v pohádce.